Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Srdečně vás zdravím pořád ještě z Vietnamu a pevně věřím, že se dneska připojíte, protože téma dnešního povídání jsou pochybnosti. A já než začnu s dnešním tématem, tak počkám, až mi napíšete do komentářů, jestli nám spojení funguje, protože přeci jenom Wi-Fi tady není úplně ideální, takže počkám, až mi napíšete, že mě dobře vidíte, že mě slyšíte a že můžu pokračovat v tomto tématu, které považuji opět za důležité, pokud jdete na té vlastní osobní cestě, kdy chcete žít prospěšněji a kdy se chcete ve svém životě lépe cítit. Zkrátka, pokud jste na cestě ke šťastnému a naplněnému životu. Ještě na úvod bych vám řekla 3 informace, které se týkají projektu Detoxikuj život. A potom bych plynule přešla k dnešnímu tématu, které, jak jsem již zmínila, se bude týkat pochybností. Pochybností o všem v našem životě. Jinak děkuju, že mi píšete, že mě slyšíte a že mě vidíte, takže by to mělo být v pořádku, to mě uklidňuje a můžeme pokračovat dál. V první řadě všem těm, kteří si předobjednávají knížku Luna z Luna na mém webu, bych chtěla říct, že jim knížka přijde domů tak, jak je avizováno na stránce, to znamená v prvním vydání, v prvním týdnu měsíce prosinec, to znamená knížku budete mít na 100% do Vánoc, to vám garantuji. Prostě první náklad půjde vám všem, kteří si objednáváte knížku v předobjednávkách na mém webu. Druhá věc, ptáte se, kdy bude knížka v knihkupectvích, takže tam by měla být zhruba od poloviny prosince. A pevně věřím, že tomu tak bude. Knížku bude opět do všech knihkupectví, nebo do skoro všech knihkupectví na českém a teď už i slovenském trhu distribuovat Kosmas. Takže věřím, že to bude v pořádku a že Lunu z Luna 2 najdete tam, kde ji chcete najít, pokud si ji nechcete objednávat přímo na webu. A třetí věc, o které jsem chtěla mluvit, je, že budu v září, je to ten víkend kolem 24. září, na festivalu Avatar v Plzni, kde mám samostatnou přednášku. To znamená, pokud jste z Plzně nebo okolí, anebo chcete přijet na jeden nebo oba dva dny festivalu Avatar, kde bude spousta známých osobností, ale hlavně opravdu lidí, kteří mají co sdělit, tak se na vás budu moc těšit. Jinak moje přednáška je, pokud se nemýlím, v sobotu a mám pocit, že to je někdy po obědě, ale najdete to v programu festivalu Avatar. Mělo by to být už u mě na webu v novinkách nebo v aktualitách a pokud to tam ještě není, tak to tam určitě do konce týdne bude. A nebo si zadejte zkrátka do Google Festival Avatar a tam najdete všechny programy minulých, uplynulých festivalů a zároveň i tohoto, který proběhne právě v září. Takže to je na úvod. To je na úvod dnešního vysílání. Chtěla jsem vám odpovědět osobně, až se takto živě spojíme. A nyní už bych mohla přejít k vysílání, které jsem zvažovala, protože já jsem vás na Instagramu vyzývala, abyste psali témata, které by vás zajímaly. A pochybnosti je jedno z témat, které se velmi, velmi často opakovalo, proto pochybnosti budu vysílat dneska. A ty další témata přijdou v další, v následující dny, tak, jak mi spojení tady dovolí. Tak, určitě znáte ten pocit, určitě každý z vás zná ten pocit, kdy jste chtěli něco ve svém životě změnit nebo něco udělat jinak, a najednou se vám v hlavě ozval hlas, který vám říkal, že na to nemáte, že to nedokážete, že se vám to nepovede, že je na to pozdě, že zkrátka nemáte šanci toho cíle, o kterém vy sníte, nějakým způsobem docílit, že nemáte šanci ho naplnit. A myslím si, že to v životě poznal opravdu každý. Je úplně jedno, jestli jde třeba o práci vašich snů, kdy ji chcete změnit a zkrátka se bojíte, nebo že chcete začít podnikat, nebo že chcete oslovit nějaký protějšek, o které máte pocit, že by to mohlo být ono, nebo chcete změnit něco
co se týče vašeho vzdělání, nebo vašeho poznání, nebo vaší postavy, nebo vašeho vzhledu. Ale zkrátka vždycky, když chcete udělat ten zásadní krok, tak se vám v hlavě vyrojí pochybnosti. A ony mluví docela nahlas a zaplaví vaše myšlenky. To znamená, že vám pokládají otázky a ptají se většinou záludně na věci, na které neznáte odpověď, anebo právě na které odpovídáte stylem, že nevíte, jestli to zvládnete, že nevíte, jestli na to máte, a ty myšlenky vám to potvrzují. A člověk potom sedí a z nějakého počátečního nadšení, kdy si třeba myslel, že konečně dokáže odejít z nefungujícího vztahu, nebo kdy si myslel, že dokáže se přihlásit ke zkouškám na nějakou vysněnou školu, nebo kdy si myslel, že má dost odhodlání dojít za šéfem, aby mu přidal na platu, nebo dojít za šéfem z výpovědí a založit si něco vlastního, tak najednou z toho počátečního nadšení, který jsme měli k tomu kroku a které v nás vlastně vzklíčilo, třeba po nějaké přednášce, nebo po přečtení nějaké knížky, nebo po rozhovoru s někým, kdo je inspirativní, nebo zkrátka je to někdo přející, tak nezbyde nic. Jo? Zbyde jenom takovej ten pocit, kdy vlastně těch pochybností je tolik, že my nedokážeme jim čelit a nedokážeme se jim postavit a máme pocit, že to zkrátka je pravda, že se nám to nepovede, že nemáme šanci, aby se nám to povedlo a že to dopadne opravdu špatně. A velmi často mnoho lidí se právě dostává do těchto situací, kdy si nevěří, kdy podkopávají to svoje sebevědomí a kdy mají pocit, že na to opravdu nemají, že už je na to pozdě, nebo že na to nemají dostatek peněz, času, odhodlání, zkušeností, vzdělání, to je jedno. A víte, je to velká škoda. A já bych dneska v tomto vysílání ráda řekla, kde vůbec tyto pochybnosti vznikají, proč vůbec nám do života chodí, a zároveň bych vám chtěla poskytnout z mého pohledu docela jednoduchý klíč, jak se tohoto uvažování zbavit, nebo alespoň, jak ve chvíli, kdy to vaše podvědomí ty pochybnosti zaplaví, se naučit na tuto situaci nazírat jinak, dívat se na ní pod jiným úhlem. Zkrátka, jak to udělat, aby když už to přijde, jste to zvládli co nejlépe, aby vás to neodklonilo z té vaší vysněné cesty. Protože já, když se rozhlížím kolem sebe, tak často mi píšete příběhy, kdy je více než jasný, že jste pro něco nadchnutí, nebo že máte pro něco schopnosti, nebo že opravdu toužíte nějakým krokem pomoct jiným lidem a změnit svět a vlastně vnímáte, že to je vaše poslání, ale pořád vás něco jako brzdí. A v těch mailech se velmi často opakuje: Baru, napiš mi něco, abych se do toho pustil nebo pustila, abych se pořád jakoby nebála, abych o sobě nepochybovala nebo nepochyboval. A já si vždycky říkám, začít je třeba na začátku. A ten začátek je někde tam, kde spoustu semínek těchto pochybností, které my o sobě máme, do nás začaly sázet jiní lidé. Víte, my, když se jako bytosti narodíme, my, když se narodíme na tento svět, tak žádné pochybnosti nemáme. My se do všeho vrháme rádi a s úsměvem a s energií a s vnitřní silou. A jsme rádi, že to můžeme vyzkoušet, že máme tu šanci začít poznávat svět. Nejdřív se díváme, poznáváme ho očima, pak ušima, potom se snažíme něco žvatlat, nějak mluvit, nějak se dorozumívat, poznávat nová slova, převalujeme je na jazyku a snažíme se je pro jakoby říct nebo sdělit světu. Snažíme se stát, snažíme se chodit, snažíme se na všechno sahat, zjistit, jaký to je, jestli je to studený nebo teplý, měkký nebo tvrdý. A nic nás neodradí. Když pozorujete malé děti, které mají volnost, já když pozoruju moji dceru, tak to je balzám na duši, protože ta bytůstka, tak jak je, pokud opravdu do ní nikdo nevkládá strach, obavy a pochybnosti, se
velmi, velmi kompetentně a svobodně rozhoduje, co vyzkouší, co zkusit chce, co zkusit nechce. A většinou, až na malé výjimky, je to o tom, že vy jí dáte tu svobodu a ona přesně ví, kam už to zvládne a kam ne. To znamená, ve chvíli, kdy vy máte chuť říct ne, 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 nedělej to, nebo ne, ublížíš si, nebo spadneš, nebo odřeš se, skřípneš se, je dobrý se možná třikrát nadechnout a říct, zvládneš to. Já vím, že to zvládneš. Protože po téhle větě ta bytost vás vnímá a já vidím, že to funguje úplně od malička a zastaví se a dívá se na vás a pak jde do té zkušenosti, která vám se mohla zdát nebezpečná, s jistou rozvahou, ale kdy se stane, že buď na to už má a vyzkouší to, anebo na to nemá a zastaví se a zkusí to za pár dní. Co je ale důležitý, je ten fakt, že v sobě ta bytost, pokud vy je tam nezačnete vkládat, nemá žádné pochybnosti, nemá žádné obavy, že se to nepovede. Protože když se to nepovede, tak co? Tak se to zkusí znova. Proto dítě vstává 100krát, 1000krát a je mu to jedno a nepřestane kvůli tomu chodit. Ale kdybyste dítěti od malička před každým krokem říkali, že se mu to nepovede, že ten krok udělat nedokáže, že chodit nedokáže, tak víte, co se stane? To dítě nezačne chodit, to dítě se začne bát, začne pochybovat a začne opravdu používat i ty základní věci, jako je chůze, v co nejmenší kompetenci, v co nejmenší množství, protože vy mu implantujete tak obrovskou pochybnost, podpořenou strachem a vaší energetickou silou do toho podvědomí, že ono opravdu začne pochybovat o tom, jestli dokáže chodit. A toto je alarmující, protože tak, jak vy tady všichni teď se díváte na toto vysílání, tak jste určitě zažili tu situaci, kdy někdo vám něco řekl, něco, co ve vás vzbudilo tu pochybnost. To znamená, například, ty nikdy nemůžeš mít peníze, my jsme byli vždycky chudí, nevyděláš si je, máš jenom základní vzdělání, to je jenom pro bohatý lidi. Nebo nedokážeš to, tuhle práci nedokážeš, na tu nemáš školu, to ani neskoušej. Neuděláš řidičák, víš, jak to dopadlo, když jsem tě zkusil tenkrát na parkovištích nechat chvíli sedět za volantem. Ty lidi vám řeknou miliony věcí, které se ukládají do vašeho podvědomí. Bývá to ve škole, bývají to spolužáci, bývají to i pseudopřátelé, bývají to i rodiče, kteří to možná primárně myslí dobře, ale nedomyslí ten konec, ten dopad. A my vyrůstáme a naše podvědomí je zaplaveno pochybnostma, zaplaveno věcma, které se nám nepovedou, na které nemáme, které nedocílíme, které nedokážeme, místo aby naše podvědomí bylo zaplaveno pravým opakem. Kolik z vás, kdo se teď díváte na toto vysílání, nebo se budete dívat ze záznamu, můžete říct, že vás lidi kolem vás vždy podporujou, že jste vždycky slyšeli od rodičů, to dokážeš, to vyzkoušej, to nevadí, kdyby se to poprvé nepovedlo, může se to povést na podruhý nebo na potřetí. Kolik z vás tohle slýchá od partnera, jdi do toho, to prostě dáš, já tady budu, ať se děje cokoliv. Kolik z vás to slýchá od svých přátel, kolik z vás to slýchalo ve škole, od učitelů nebo od spolužáků? Kolik z vás prostě slýchalo podporu a energetickou sílu místo neustálých pochybností a rozmělňování vaší síly, kterou máte uvnitř? Víte, já o tom vždycky přemýšlím, protože i já ve škole jsem byla totálně zmítána desítkama pochybností, protože ten kolektiv není vždycky přínosný, není vždycky prospěšný a i když se v něm můžeme velmi utužit, tak pokud nejsme zrovna silné osobnosti, tak nás taky může poznamenat a to na valnou část našeho života. Protože pokud někdo přijde do kolektivu a je tam třeba nejtlustší, nebo nejhubenější, nebo nejvyšší, nebo nejchytřejší, nebo má pocit, že zrovna v matematice nejhloupější, tak to okolí mu to dá pěkně sežrat. A
tam někde to vzniká. Protože pokud vy uslyšíte po 8 let nebo 9 let nějakého studia, že jste takový a makový, tak zkrátka, ať máte jakékoliv obranné mechanismy, tak to ve vás zůstane. Je to jako kdybyste vzali hrst semínek, který by byly plný píru a hodili jste je na záhon a přestali je zalejvat. Řekli jste, že tomu nebudete věnovat pozornost, nebo budete jim věnovat jenom malou pozornost, tak stejně ten pír někde vzklíčí. A ve vašem podvědomí začnou vznikat, rodit se tam stovky pochybností. A každá ta jedna pochybnost tak podrývá vaše já, vaše bytostný já a vaši vnitřní sílu, že si s tím časem nebudete vědět rady. A někde tady vzniká, jak já říkám, ta spižírna, kterou tam máte, plná těchto věcí. To znamená vašich pocitů méněcenosti, vašeho malého sebevědomí nebo oslabeného sebevědomí, vašeho poklesu sebehodnoty. Prostě ranec pochybností, které do vás implantovalo vaše okolí v průběhu vašeho života. A protože jste tady a protože se díváte, to znamená, že znáte detoxikuj život a to znamená, že chcete ve vašem životě vaše myšlení změnit, tak já vždycky říkám, že když dospějete do toho bodu, kdy opravdu o něčem pochybujete, tak si začněte prosím pokládat tyto tři otázky. Jak ten člověk, který do vás se snaží implantovat tuto pochybnost? A pozor, může to být kdokoliv z vašeho okolí. Může to být i jakoby nevinná poznámka někoho cizího, někde v kolektivu, o kom byste si řekli, že tomu vůbec nebudete věnovat pozornost, ale zůstane to ve vás. Může to být nevinná poznámka učitele, nějakého trenéra, nějakého kolem jdoucího, souseda. Víte, opravdu stačí velmi málo. A vy se ptejte, jak ten člověk, ať to dělá kdokoliv, nebo ať to způsobil kdokoliv ve vašem životě, že vy se teď bojíte něco udělat, ví, jaký vy jste. Jestli vy to dokážete nebo nedokážete, jestli na to máte nebo nemáte, Ježíšmarja, v tuto chvíli to nevíte ani vy sami. Jak ten člověk, který se snaží ve vás tento pocit vzbudit, to může vědět. On nechodí ve vašich botách, on není ve vaší hlavě, on nemá všechny vaše zkušenosti. Tak jak to může vědět? Proč to dělá? To je druhá otázka, kterou byste si měli položit. Proč podrývá vaši sílu? Proč místo, aby řekl, hele, zkus to, já tady budu, ať to dopadne jakkoliv, a když tak to zkusíš znova, já ti pomůžu, řekne, hele, na to a to ti vlastně stačí. Jak ten člověk může vědět, že vy to nedokážete a proč to dělá. A pokud teď říkáte, že to je pouze a jenom ve vaší hlavě, že tam žádný jiný člověk prostě není, tak se zamyslete nad tím, jestli v té vaší hlavě to není díky tomu, že to tam někdy někdo zasadil. A pozor, nemusí to být jenom lidská bytost. Může to být to, že jste viděli špatný film, nebo že jste si přečetli špatnou knížku. Nebo že jste tu informaci nasáli z médií. Je to úplně jedno, ale vždycky je to od někud a rozhodně to není od vaší duše. Nemá to nic společného s vaším já, s vaším bytostným já. Nikdy. Protože naše duše o nás nepochybuje. To znamená, je to vimplantovaný z něčeho. Nebo od někoho. A vy, když přijmete tuto skutečnost, když přijmete ten fakt, že vy tak, jak tady jste a tak, jak to vnímáte, opravdu zvládnete cokoliv, opravdu můžete dělat cokoliv, opravdu můžete zkusit cokoliv, máte na to právo, protože na to má právo úplně každý. A hlavně, pokud vás to tam táhne, tak vám dojde, že pokud tohle vám někdo dělá, tak jediný důvod, proč to dělá, je, že se bojí, že se vám to povede. A víte co? Někdo ani nedohlídne tak daleko. Někdo opravdu si může myslet, že se vám to nepovede. Ale on se bojí i toho, že to zkusíte, že na tu cestu vykročíte, že v sobě dokážete vy vzít tu sílu, to odhodlání, tu energii, tu inspiraci a jdete to zkusit.
Protože pokud ten člověk sám u sebe podobnou sílu postrádá, pokud on vnímá, že to zkrátka neskusí, že to nedokáže, že mu to nepůjde, že to nedovede, tak on nechce koukat na vaše záda, nechce vidět, jak se mu vzdalujete. Nechce, aby se vám to povedlo. A nemusí být ani nepřejícný v tom prvním slova smyslu. Může to být jenom zkrátka, že se bojí, že má strach, že zůstane někde vzadu a vy zkrátka po té cestě půjdete dopředu. A pokud si toto uvědomíme, tak přestaneme všechny ty hlasy, které na nás útočí a které nám neustále dokola opakují to, co je na nás nedokonalý a to, proč se to může podělat, přestanete je poslouchat. A ve chvíli, kdy je přestanete poslouchat a uděláte ten první krok k tomu vašemu cíli, budete na cestě. A ve chvíli, kdy budete na cestě, tak jste o obrovský kus blíž k naplnění vašeho života. Protože my tady jsme od toho, abychom zkoušeli, abychom se učili, abychom sbírali zkušenosti, abychom v sobě dokázali vzbudit nadšení to vyzkoušet. I když někdy padneme na ústa, tak se zase zvedneme a zkusíme to znova. Víte, uvědomte si, kolik věcí, těch krásných věcí, které vznikly, známý obrazy, krásné knížky, nebo složené nějaké sonety například, nebo hry na klavír, nebo úžasná kolekce oblečení, nebo nějaký patent, vědecký patent. Kolik věcí vzniklo proto, že ten člověk, který to dokázal, to zkoušel pořád dokola. Pořád dokola. Někdo dvakrát, někdo pětkrát a někdo 50krát. A neodradilo ho nic. Ani hlasy z okolí, ani jeho zaškobrtnutí, ani dílčí neúspěchy. Protože pokud vy se dokážete dívat na dílčí neúspěch jako na zkušenost a uděláte další krok dopředu, tak budete silnější a silnější a silnější. A dospějete do bodu, kdyby vás nezvyklaly hlasy celého světa. A věřte mi, že vím, o čem mluvím, protože jsem tou cestou prošla a vím, jaký to je. Ale kdybych vám měla teď říct jednu jedinou věc, tak prosím vás, zkuste to. Zkuste to, co chcete udělat. Udělejte to. A přijměte to, jak to dopadne. A pokud to zrovna na poprvý nedopadne tak, jak vy chcete, tak to udělejte znova. A znova, a znova. Protože jenom tak můžete zesílit a jenom tak se můžete někam posunout. Já bych chtěla, abyste věděli, že pro mě je velmi, velmi silný a prospěšný pocit to, že tady jste, že na sobě chcete pracovat. Že mi píšete, jak se vaše životy mění, že mi píšete, jak je to těžký, že mi píšete, že to prostě někdy bolí. Ale jdete po té cestě dál. A já se budu snažit, abych na té cestě byla s váma. Pořád. Pořád, dokud to půjde. Protože v tom vnímám obrovský smysl a moje osobní poslání. Takže děkuju. Děkuju, že jste přišli dneska tady k mému povídání. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jak to máte s pochybnostmi vy. A taky, jestli to zkusíte změnit a uděláte ten první krok, protože ten je klíčem k tomu, abyste se na cestu vydali. A já vám pošlu spoustu energie a uvidíme se pozítří u dalšího živého vysílání. Moc se na vás těším, mějte se krásně a jsem ráda, že jste. Mějte se fajn.